Pane Frtěle, na prvním tréninku letní přípravy jste přivítal přes 30 hráčů. Jak se s takovým množstvím pracuje? Tak myslím si, že to není nic neobvyklého. My jsme hlavně rádi, že všichni hráči přišli bez nějakých zdravotních problémů a to je pro nás prioritní, že tu přípravu doufám, že absolvují všichni bez nějakých zdravotních problémů. Rovnou půjdeme k novým tvářím a začnu od 5 dorostenců, kteří postoupili z U19. Co k ním řeknete? Tak jsou to všechno kluci, kteří si myslím prokazovali v tom dorostu nadstandardní výkonnost a zaslouží si tu šanci, aby se do té letní přípravy zapojili. Takže uvidíme, jak se s tím poperou a co ty připravené zápasy nebo i ten tréninkový proces nám ukáže. Takže je to jenom dobře, že ta kvalita v tom dorostu je a už je to jenom na nich, aby se posouvali a aby jsme my byli ti, kteří jim nastavíme určitý zásady a na nich, aby byli schopni je plnit a prosazovat se dál. Čekáte osobně, že někdo z nich se udrží v kádru Ačka? Nechci takhle předvídat, protože ten přechod z mládežnického do dospělého fotbalu je těžký, takže já bych byl určitě rád, aby se některý z nich prosadil, ale je to otázka času, takže uvidíme. Přivítali jsme i nové posily, nebo nové tváře. Kristián Zbrožek. Tak Kristián je hráč, který ho znám už nějakých 7-8 let, má za sebou v podstatě základy mládežnické výchovy ve Spartě, prosadil se v Mladé Boleslavi, okusil si evropský pohár a ve Varnsdorfu patřil dlouhodobě mezi klíčové hráče, byl tam kapitánem a věříme, že to bude jeden z těch kluků, o kterých jsme se zmiňovali hodně, ať už počas sezony nebo po sezóně, že by se mohl stát tím lídrem a tou osobností, který nám tady chyběl, takže věřím, že jeho zdravotní stav bude natolik dobrý, že bude pro nás posila, proto jsme to dělali. Trochu z opačného spektra je mladý útočník Erik Prekop, tak co řeknete k němu? Tak Erik je zase hráč, který má na rozdíl od Zbroži spíš ty útoční předpoklady a je to odchovanec Trenčínské akademie ze Slovenska a hlavně teďka byl na hostování v Petržalce ve druhé lize a tam jsme ho sledovali od zimy v podstatě a prokazoval opakovaně, že z něho může být hodně nebezpečný hráč, ať už ve vápně soupeře, je to levonohý fotbalista, takže je to kluk, který mu je 21 let a určitě má všechno před sebou. Patrik Švantner, jeho přestup už se domluvil v zimě, ale byl na hostování v Benešově, tak s jakými referencemi přichází on? Tak Páťu jsem měl před 2 lety ve Varnsdorfu, tenkrát to byl ještě přesně takový hráč, který vlastně z dorostu přišel do dospělí a první půl rok hrál skoro stabilně ve Varnsdorfu a když nastoupil, tak vždy byl oživením, co se týče kvality. Teďka byl na hostování v Benešově a byla to vlastně součást transferu za Láďu Martana. Takže pro něho bylo hrozně důležité, že hrál pravidelně v Benešově, když taky tam měl drobné zdravotní problémy, ale je to další konkurence pro náš útok. A jako poslední se dotáhl přestup Dana Procházky, tak co řeknete k němu? Tak Prochyho náš zájem byl taky už od zimy a je to hráč, který si dovolím říct, že patří mezi nejrychlejší hráče druhé ligy a ta rychlost je určitě prioritní. Jeho největší zbraní je situace jde na jednoho, má velký sebevědomí, je přímočaře, je tahovej, nebojí se kontaktu se soupeřem, takže pro mě je to takový dravec, který když se zadaptuje, když si zvykne na ty svoje nové spoluhráče, tak věřím, že taky bude posila. A na testech se nám ukázali dva hráči, na které asi je zbytečné se ptát, jak se předvedli na prvním tréninku, ale zimbabský útočník a chorvatský ofenzivní hráč, jak vlastně, co od nich očekáváme? Tak musím říct upřímně, že je to zatím neznámá, ale ty informace, co se týče toho Černouška, tak vlastně byl doporučený Kenim Čihurim. A protože Kenny byl inteligentní fotbalista, když hrával ve Viktorce Žižkov, tak věříme, že má dobrý oko. A co se týče toho mladého Balkánce, tak zase je to přes agenta, který má na starosti Balkán a taky jsou na něho dobré reference. Viděl jsem nějaký ze střih jeho utkání. Je to levonohý hráč, taky rychlostní předpoklady, dobrá práce s míčem, ale jsou to hráči, kteří jsou opravdu pro nás zatím trošku neznámí, takže uvidíme.
V přípravě je i Fanda Čech, který hostoval v Ústí nad Orlicí, tak s čím vlastně jde teďka zpátky do přípravy v Hradci? Dovolím si říct, že Fanda je trošku podobný případ, jak byl Šípaj z zimě, že jsme potřebovali, aby změnil prostředí, aby si uvědomil, že hrát v Hradci je čest a ocenění, protože s Fandou byl problém, když jsem sem přišel, že jeho tréninková morálka nebyla nastavena tak, jak bych si představoval, on si to sám uvědomoval. A myslím si, že společně jsme byli rádi, že odehrál taky tu sezonu na hostování a věřím, že to jeho myšlení se trošku změnilo a má to taky celý před sebou. Je to mladý hráč, který už odehrál i ligový utkání, ale ten jeho progres byl trošičku zabržený tou jeho laxností a pohodlností, takže věříme, že se mu otevřeli oči a bude znova konkurenci pro ty naše obránce. Ještě v závěru sezóny se řešilo setrvání Míni Černého, který měl nabídku ze Slavie k Bčku. Jaká je teď jeho situace? Tak zmínil jsme už po sezóně, prodloužili smlouvu o rok, protože tím, že jsme ukončili spolupráci s těma našima zkušenějšíma hráčema z těch důvodů, které byly prezentovány, tak jsme potřebovali takovou vyváženost ty kabiny a myslím si, že Míňa je ten, který by mohl být tutorem pro ty mladé hráče, ať už svojí zkušenosti a svým charismem, který má obrovský. Takže hlavně, když ho nebude limitovat jeho zdravotní stav, tak věříme, že ještě pro Hradec odehraje hodně kvalitních zápasů. A poslední otázka, co nás čeká teď v prvním týdnu přípravy před utkáním s Jabloncem, kterým vlastně vstupujeme do těch přípravných zápasů? Tak ten první týden bude zaměřený více na kondiční věci, samozřejmě lehce propojený s fotbalovýma tréninkama, takže ten první týden mikrocyklus bude zaměřený tak z 80% na kondici a 20% na herní stránku, takže je to takový v uvozovkách rozjezdový týden, ale není to zimní příprava, když na to máme většinou 9-10 týdnů, ta letní uletí jako voda, takže ten první týden je spíš takový adaptabilní a doufáme, že nenastanou žádné komplikace, co se týče puchéřů a takovýchhle věcí, které v ty úvody letní přípravy jsou klasické.